teda. No. Ale už je upečeno. To je dobře. Středně propečený. Pěkně šťavnatý, chvílka chleba k tomu. To tě Zdeňka dobře dovedla. Jo, já si myslím. Jsme spokojeni, fakt. Tady je jeden, je to na pleť. Já jsem přijela jeden víkendu, uvařený kuře. Tak, děkuji. A příští rok přijedeš zas? No samozřejmě. To vám nemůžu udělat nepřijet. No to ne teda. Hani, tak jak to uvařil? Krásný, na pleť. Já si myslím, jak si jim tu.